Ne, to je blbá otázka, nejsem. Byla skladničečka, jako telefon zbrněný jako. Mně ne? Já neslyším takhle daleko. Počkej, já to vidím, s tím telefonem udělám. Jsem zvědavej. Jo, s tím tvým. A jo, to je ovládání, tak to nic. Míšo, a co nějaké hloup ještě, co dáme? Jako oni tam tlačil jukebox, viď? Hele, já ti zaplatím 6.